Takže ahoj všichni a já vás hrozně moc vítám u dnešního videa. Možná bych si mohla tenhle ten rok vymyslet nějaký nový intro, protože tohle přijde už fakt strašně trapný a ohraný, takže jestli vás napadá něco lepšího, prosím, pomozte mi dole v komentářích. Nicméně dnešní video bude první a nejspíš předposlední video s takový mini novoroční série, kterou bych tady ráda udělala. A týká se teda toho, jaký byl můj rok 2019. Jenom bych chtěla říct, že pokud vás toho, co novoroční téma baví, tak na mém podcastu The Coffee Chic Podcast si můžete teďka poslechnout už dva novoroční díly. První se jmenuje 12 věcí, co jsem se naučila v roce 2019 a druhý se jmenuje Moje cíle a přizvědětí na rok 2020 a moje tipy na to, jak je dodržet. Zároveň bych jenom chtěla připomenout, abyste mě určitě sledovali na mém Instagramu, který je teda zavináč Valentína 2AP a na mém blogu www.apireshik.cz, kam se snažím, mám takový novoroční předsevzetí, každý den předávat nějaký článek, něco tam postovat. No a já si myslím, že tohle by bylo všechno takhle na úvod a můžeme se teda vrhnout na to, jaký byl ten můj rok 2019. Kdybych měla 2019 shrnout tak jako jedním slovem, tak bych řekla, že byl pěkně No, i když teda stalo se spoustu změn, ale možná jsem už to někdy říkala, já nejsem úplně člověk, co měl rád změny. Já jsem ráda, když si najdu takovou tu moji rutinu, ve který mi je jako dobře a potom jako úplně moc nerada ty věci měním, ale 2019 byl rok, kdy se mi kompletně změnil život, stejně jako 2018. Já mám pocit, že od toho roku 2017, co jsem začala blogovat, je to horší a horší. Můj život se mění doopravdy každý rok a míno lajky. Samozřejmě teď se dělám srandu, je super, že se někam posouvám, ale já jsem prostě takový člověk, který je rád v té svojí rutinní úletě a je trošku nepříjemný pro mě z ní vystupovat a v tomto znamení se právě neslo rok 2019. Nicméně stala se spousta super věcí a spousta špatných věcí a proto jsem se rozhodla natočit tohleto video, kde to všechno hezky po měsíci shrnu, stejně jako jsem to udělala loni, takže pokud jste neviděli to loňský video, tak vám tady někam dám odkaz. No a já si myslím, že se na to můžeme rovnou vrhnout. Stejně jako každý rok i 2019 začal měsícem lednem. Wow. Můj leden 2019 byl zvláštní. Byl to pro ně měsíc, kdy jsem si stejně jako každý leden, stejně jako tohle leden snažila dát život dohromady. A já vím, že to říkám neustále a neustále se mi to taky nedaří, ale třeba jednou tady budu sedět a budu vám říkat, tak mám život pohromadě, i když si to nemyslím. Leden 2019 byl hodně ve znamení cvičení, začala jsem zase po Vánocích chodit do fitka a pořádně jsem se do toho obula. To se mi platí o škole, vlastně měla jsem těsně před prvníma zkouškama z češtiny, takže jsem se pořádně drtila, hodně jsem četla a snažila jsem se prostě co nejvíc makat v té škole. Zároveň jsem ale začala i s podcastem, což je šílený, že už se teďka bude rok, co podcastuju, vůbec mi to tak nepřijde. A dávala jsem tudíž hodně energie i do toho. A to se mi platí o blogu a o YouTube, protože jak na nový rok, tak po celý rok, takže jsem se snažila dát do těchto věcí, na kterých mi v té době nejvíc záleželo, co nejvíc. A vím, že lidem byl takový hodně jako go, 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 go. Vím, že jsem měla takový jako až úplně obsesivní období, co se týče cvičení, protože jsem měla pocit, že jsem strašně přibrala, což když se teďka dívám na ty své fotky, kdyby se jenom věděla, co přijde za pár měsíců. Nicméně vím, že jsem fakt jako jeden týden třeba vstávala každý den ráno v 5 nebo v 5:30, aby jsem šla do fitka ještě před školou. Tam jsem se dala třeba půl hodiny kardia na pásu, pak jsem šla do školy, potom ze školy jsem šla prostě zase do fitka, tam jsem zase cvičila, pak jsem přišla domů, nahrávala se podcast, stříhala jsem video, učila jsem se a šla jsem třeba v 11, půl 12 a celý jeden další den znova. Vím, že ta doba byla pro mě taková hodně náročná psychicky, ale to obecně jako celý loňský rok. Protože já jsem furt řešila v sobě nějaké jako komplexy a pamatuju si, že třeba jsem hrozně moc říkala ne různým jako třídním akcím, protože jsem prostě musela cvičit. Nechodila jsem, hrozně jsem flákala i přípravy na maturák, jako třeba přírohu půlnočka a tyhle ty věci, což se mi potom hodně vymstilo, ale k tomu se dostaneme až v únoru. A celkově leden byl takový měsíc, kdy jsem si myslela, že jako hrozně pracuju na sobě, ale víceméně jsem si jenom hrozně ubližila.
sledovala. Únor. Únor byl o něco pozitivnější měsíc a byl to měsíc, kdy jsem měla asi tu nejlepší a nejšťastnější spolupráci mýho života a je to něco, co jsem dneska strašně ráda. A v únoru jsem teda byla fotit pro Elle, pro ten časopis, a měla jsem tam vlastně úplně takovou malou fotku na jedné stránce v rámci mojí spolupráce tehdejší z L'Oréal. Bylo to pro mě úplně nová zkušenost. V životě jsem nic podobného nezažila a bylo to vlastně úplně úžasný. Já pamatuju si, že jsem ten den byla na tom setu, teď si přijdu jako modelka, fakt asi 10 hodin a bylo to hrozně, hrozně náročný. Měla jsem na sobě šaty, které stály třeba 40 tisíc a já jsem prostě nemohla, pamatuju si, že na tom k obědu objednala nějaký indický jídlo a já jsem se jako tak jako šla najít a ta kostýmka mě totálně se jako seřvala, jako jsem se to dovolu jíst a úplně mi oblupila takhle těma utěrkama papírovýma, aby jsem se jako nepokydla, takže já tam potom takhle úplně jsem se bála, jsem se asi dvakrát kousla, vykašlala jsem se na to, protože jsem se strašně styděla, ale byla to skvělá, skvělá zkušenost a není nic lepšího, než potom máte časopis, ve kterém jste vy. Dělali se mnou i takový video a byl to pro mě prostě úplně úžasný zážitek. Zároveň se v únoru slavila můj svátek, Valentín, a já jsem hrozný narcis, mám Valentín ale hrozně ráda, protože je to sice můj svátek, ale zároveň je to svátek všech. A dostala jsem od rodičů takový ten přívěšek, to Včko, což hodně často nosím, hodně se mě na ně ptáte, takže od AG šperky. A celkově to bylo takový fém, měli jsme jarní prázdniny, takže jsem vlastně 10 dní nechodila do školy, ale zároveň jsem i se hodně musela učit a připravovat, protože jsme vlastně odevzdávali naše poslední práce, který jsem musela v rámci maturity vlastně odevzdat. No a v únoru se stala ještě jedna důležitá životní událost, která pro mě tak důležitá nebyla, protože já jsem asi ta nejdivnější holka na světě, ale byl to teda můj maturitní ples. A sláně mi dvě, jestli jste taky někdo, kdo jste maturiták tak strašně moc netěšila jste se na ně, jsem se třeba na něj vůbec netěšila. Myslím si, že to souviselo s tím, že jsem měla furt takový to moje špatný lednový období. Zároveň to hodně souviselo s tím, že úplně jakoby moje škola, moje třída, nevím, moc jsme se jako neschodli, nebo spíš já s nima, nevím, prostě to tam úplně jako nebylo tip-top. Zároveň mě nebavil ten stres a věděla jsem, že absolutně neumím půlnočko a to byl ten největší trapas mýho života, dámy a pánové. Já a vám jsem zase dala nějaký vlog, který jsem z toho mýho maturáku natáčela. O půlnoci jsem to s mým bráchou a s mýma kamarádkama zakončila v Mekáči, dali jsme si burger a šli jsme spát. Březen byl jeden z těch nejlepších měsíců loňského roku a zase to bylo hlavně, protože jsem měla narozeniny, ale nebylo to kvůli žádným dárkům nebo něčemu takovému, ale bylo to, protože jsem měla tu nejnádhernější oslavu mýho života. Jsem to fakt vděčná, že jsem si 18 dny tak strašně užila, protože já jsem vždycky byla ten člověk, který hrozně snil o těch nádherných 18 a potom, čím se starší, tak tím víc uvědomujete, že ty Disney filmy nejsou úplně pravdivý a že ne úplně každý má na 18 dny tak obrovskou party s těma balónama, nevím s čím vším. Ale ta moje party se strašně povedla. Zase tady budete mít vlog a v popisku budete mít určitě odkaz na článek, který jsem z té oslavy dělala. Nicméně měli jsme to vlastně v restauraci Paluba v Českých Budějovicích, kde jsme si rezervovali vlastně velký stůl s mými nejlepšíma kamarádama, měli jsme tam občerstvení. Ta Paluba je nádherná, takže tam prostě bylo fakt hezký, takový jako trošku kýčovitý, ale to je přesně můj styl. A potom jsme šli do klubu a byla to strašná, strašná sranda. Ten víkend předtím jsem vlastně trávila hlavně s mojí rodinou, což taky bylo úplně úžasný. Dostala jsem moji vysněnou kabelku, což s ní strašně povrchně, ale fakt jsem za to mamce vděčná. A vím, že na té moje narozeniny jsem si hodně uvědomila, že vlastně co vlastně mám. Já jsem si do té doby, nechci říct, že nevážila mých kamarádů, ale furt jsem nebyla jako spokojená a říkala jsem si, že to jako není dost, což teďka, když to říkám zpětně, tak by jsem si nejradši probodla jako hlavu, ale ten den jsem si uvědomila, jaký štěstí mám, jak úžasný kamarády mám a prostě nemohla bych za ně být dneska vděčnější. Ještě jedna důležitá věc se pro mě stala v březnu a to je teda to, že jsem se stala oficiálně součástí Elite Bloggers, což je vlastně marketingová agentura, která se zaměřuje na influencery. Teďka už tam teda nejsem, protože jsem se nakonec rozhodla odejít, ale pro mě to byl takovej hrozně jako vysoký cíl, který jsem vždycky chtěla dosáhnout, protože jak když jsem se dozvěděla o Elite Bloggers, tak mi bylo nějakých
16. Bylo to, když jsem začínala blogovat a bylo to na workshopu Ecap of Style, který měli právě v Elite Bloggers Hubu a já jsem tam viděla ty holky, které pro mě byly prostě vždycky úplně největší vzor a teď jsem si říkala, tyjo, tak tady bych jednou chtěla být, jako tohle bych někdy chtěla být součástí a vyzkoušela jsem si to a bylo to skvělé, byla to skvělá zkušenost a přesně se mi to teda povedlo a vím, že jsem byla na sebe hrozně pyšná. Duben. Duben je přesně ten měsíc, kdy to začalo jít takhle prudce z kopce, protože duben byl ten měsíc, kdy mě začala maturita, respektive takový to učení se na maturitu. Já jsem zase měla plus minus měsíc volno s tím, že jsem hodně hákovala, takže jsme neměli 4 týdny svaťák, nebojte se, spíš já jsem na to už potom úplně kašlala, ale vím, že se v dubnu jako začala hodně učit a já jsem se strašně úplně izolovala od všeho. Já jsem vůbec nebyla měsíc na mobilu, na sociálních sítích, na YouTube, nic, možná si to pamatujete, fakt jsem jako nic nepředávala a když už, tak to byly moje mental breakdowns. Já jsem zase někam dám vlog z mojí maturity, ale prostě fakt to bylo asi to, teď to zní strašně jako vtipně, jo, ale fakt to bylo jedno z těch nejtemnějších jakoby období mýho života a ach jo, chápete, že se člověk dokáže tak strašně moc stresovat kvůli škole? Mně to teďka přijde úplně patetický, jak kdyby mi ta maturita k něčemu byla teďka. Ne, to samozřejmě kecám, dodělejte si maturitu, ale jako fakt se tím nestresujte, dělejte, co můžete, naučte se tak, abyste prošli a kašlete na to, jestli máte jedničky nebo dvojky. Fakt vám to za to psychický zdraví nestojí. Nicméně jsem teda se učila na maturitu, vím, že jsem prostě, fakt to bylo hrozný, každý den jsem brečela. Potom jsem vlastně asi po 2 týdnech odjela do Lence, protože jsem nejdřív byla u rodičů, ale zjistila jsem, že tam úplně produktivní nejsem. Takže jsem odjela do Lence, kde prostě to bylo ještě horší, že jo, protože jsem byla kompletně sama a jediné, co mi jako jak se dělalo radost, bylo to, že jsem se buď přejídala, anebo jsem byla cvičit. Jinak jsem byla celý den zavřená doma v učebnicích a buď jsem se učila, anebo jsem přestírala, že se učím a dívala jsem se na celých 8 sérií Game of Thrones. Tak to jsem zvládla zlídnout během maturity. Květen byl ten měsíc, kdy jsem konečně tu maturitu udělala, nebo v té době jsem ještě nevěděla, že jsem ji udělala, ale pro mě to bylo takový, že jako hlavně, že už to mám za sebou. Mě už fakt jako v tom květnu, já si myslím, že jsem to dodělala nějak 21. května, nebo takhle nějak mi to skončilo, protože vlastně u mě ve škole to fungovalo tak. My jsme měli pár ústních zkoušek, ale ty jsme měli už dřív v průběhu roku, ale měli jsme jenom písemný a měli jsme prostě nějaký 3-4 týdny, teď se nejsem jistá, 3-4 týdny a v podstatě v průběhu těch jako 4 týdnů nebo 3 týdnů, vždycky třeba 3 dny v týdnu jsem měla nějaký zkoušky, potom jsem měla třeba volno, potom jsem měla třeba celý týden zkoušky, každý den nějaký jako paper a vím, že to 21. jsem to teda dodělala a byl to neskutečný pocit úlevy a u mě už fakt bylo jedno, co z toho mám, já už jsem prostě jenom chtěla to mít za sebou a to se mi povedlo a víceméně nějaký den, 2 dny na to jsem se stěhovala, vlastně ani ne, den, přímo ten den, co jsem napsala poslední test, jsem se stěhovala z Lince. Odstěhovala jsem se z Lince a nastěhovala jsem se k mým rodičům na nějaký čas. Původní plán byl takový, že tam budu až do konce léta, což jak se chvilku dozvíte, se úplně změnilo. Nicméně bylo to stěhování, bylo to hrozný, zase jsem to z toho točila vlog, takže ho tady budete být nalinkovaný. A co se vlastně toho ještě dělo, bylo to, že jsem potom odjela s mojí mamkou a s mojí kamarádkou Santou a s její mamkou na pár dní do Amsterdamu, taky jste mohli vidět vlog. A to bylo skvělý, vlastně tam byly na přelomu května a června a bylo to úžasný. Červen. Hnedka, jakmile jsem se vrátila z Amsterdamu, tak jsem vlastně odjela na takový team building s Elite Bloggers tady na Šumavu. Byli jsme vlastně někde kousek, kde jsme to byli? Někde kousek od Nový Peci v takovém srubu a zase to bylo úplně skvělé, já jsem si to strašně užila. Chtěla jsem říct s holkama, ale byly tam i 2 kluci, nebo vlastně 2,5. A byla to hrozná sranda a hlavně poznala jsem se tam s Luckou Minářovou, se kterou jsem teďka strašně dobrá kamarádka a fakt to bylo úplně skvělý. A ještě jedna akce, která se stala v červnu, bylo teda to, že jsem se byla podívat do Brna s Verčou a byla jsem poprvé v Brně a hrozně jsem se tam zamilovala a od té doby bych tam nejradši jezdila každý víkend. Červenec se teda nesl převážně ve znamení autoškoly, kterou jsem si začala úplně intenzivně dodělávat. Bylo to hrozný, fakt jsem to nenáviděla. Zároveň jsem taky byla hodně doma, trávila jsem hodně času s kamarádama a s rodinou a na konci června jsem se začala stěhovat do Prahy. Na konci června / na začátku srpna jsem teda dodělala řidičák, přestěhovala jsem se do Prahy a začala jsem pracovat v mojí první
opravdový práci. Začala jsem teda pracovat v jedné HR firmě, ve které teda teď už nejsem, ale k tomu se dobře dostaneme. Ale byla to moje první práce, byla to super zkušenost, byl to můj první měsíc v Praze. Byla to sranda, bylo to super, užívala jsem si náplavku, užívala jsem si to všechno. Pamatuju si, že jsem tady měla hrozný vedro, takže na to se strašně teďka v létě těším. A bylo to prostě takový hrozně fajn a hrozně všechno nový. Přijde mi hrozně hezký, jak to pro mě furt bylo takový, jakože wow, jsem fakt tady v Praze a teďka už to pro mě úplně, ale úplně všední. Ale furt to tady miluju. V srpnu jsem se teda opět hodně intenzivně dala do cvičení a začala jsem, nebo snažila jsem se dostat back on track a začala jsem cvičit podle e-booku od Sarah Zday. Vím, že jsem to vydržela asi měsíc a půl. Nebo ne, ani ne, možná spíš jenom měsíc. Něco jsem i zhubla, to si pamatuju, ale potom jsem to pro ně trochu přepískla a opět se mi vrátilo záchvatovité přejídání, ale o tom dnešní video není, ale chtěla jsem tady zmínit, protože se to tak nějak se mnou táhlo vlastně až do konce roku. V září jsem teda byla na koncertu Ariany Grande, byli jsme na výletě v Zalbachu, kam normálně jezdíme nahoře, ale to jsme tam poprvé byli takhle na podzim a bylo to strašně hezký. Nechala jsem si udělat svoje první tetování a taky jsme s Verčou měli náš první coffee talk. Říjen je pro mě takový hodně mlžný měsíc, neměla jsem zase úplně to nejlepší období. Mám pocit, že se mi tak trochu vrátil ten darkness z maturity. Právě jsem nejvíc bojovala s tím zachvatovitým přijídáním a bylo to celý takový zamotaný, smutný, blbý období. V té době jsem taky odešla z té mý první práce a myslím si, že i to tam hralo určitou roli a bylo to takový nehezký. Listopad! Listopad byl zase měsíc nových zážitků, nových zkušeností, protože jsem 1. listopadu nastoupila do nový práce, do mojí aktuální práce a to bylo super a furt to tam je super, ale zase, jak jsem říkala, úplně nesnáším dobře ty nový začátky a ráda jsem v té své rutině a tak jako zakořeněná a opět jsem tam začala vracet nějaký blbý myšlenky, depky z toho, jak vypadám, z toho, jak je můj život, prostě z úplných, ne nesmyslů, ale úplně bezpojitní prostě smutný a špatný pocity. A bylo to taky takový docela těžký měsíc, ale na konci už to začalo být lepší, protože se blížily Vánoce, já miluju Vánoce, začala jsem být natěšená na Vlogmas a prostě zase to začalo trochu zlepšovat. Prosinec. Na začátku prosince jsem teda odletěla na týden na Kanáry s mojí ségrou a letěla jsem za mojí babičkou a za mým dědou. A bylo to hrozně, hrozně super. Taky jsem dělala to z prosince moje první vlogmas. A abych nezapomněla, tak v prosinci jsem se taky byla poprvé podívat na Edu a na konci prosince jsem si pak Edu vyzvedla. Samozřejmě v prosinci byly i Vánoce, které byly opět jak jinak než skvělý. No a teďka je tady leden, nový rok, nová já. A já takhle, když jsem si ten měsíc jako, když jsem si ten rok takhle jako shrnula, tak musím říct, že asi zase tak blbej nebyl až na těch pár fakt smutných měsíců. Jak jsem říkala, byl to rok plný změn, přestěhovala jsem se do Česka, přestěhovala jsem se do úplně jiného města, než ve kterém jsem vyrůstala. Začala jsem poprvé pracovat. Hodně se mi změnily priority, hodně se mi změnily myšlenky, pořídila jsem si psa, prostě fakt všechno, co se mohlo změnit, se změnilo. A já se hrozně těším na to, co přinese rok 2020. Takže mi dejte vědět, jaký byl váš rok, co třeba byly nějaký vaše highlights and lowlights a já se budu moc těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně a pa!